Ahoj dvounožci, já jsem Maggie a dneska vám povím nějaké zajímavosti o nás koních, které jste možná ještě ani nikdy neslyšeli. Víte, co znamená, když se koně olizují a přežvikují? Určitě jste si toho někdy všimli. První odfrk, potom povzdych a následně se olízneme. Tohle celé znamená, že jsme zrovna pochopili to, co jste po nás chtěli a vstřebáváme tu myšlenku. Také to ale může být reakce našeho systému na snížení stresu. No jinými slovy, když se přežvikujeme a olizujeme se, tak jsme spokojení. Víte, k čemu nám slouží tyhle ty chlupy uspěnky? Nazývají se rousy a jejich hlavním úkolem je odvádění vody z celé nohy tak, aby nezůstávala na citlivé spěnce. Chrání nohu i spěnku. Avšak někdy se může stát, že se v tomto místě množí bakterie, protože příliš mnoho rousů zamezují přístup vzduchu ke spěnce. Není dobré nás často krmit z ruky a ani nám přenechávat jídlo ve škopku jen tak. Proč? Protože ve stádě mezi koňmi vždycky žere ten silnější. Pokud koní jídlo přenecháme, může nás také chápat tak, že jsme mu své jídlo nechali jemu jako silnějšímu. Kuň by si pak mohl z dlouhodobého hlediska vykládat, že je v hierarchii nad námi a to není dobré. Lepším způsobem, jak podávat jídlo, připravit, položit a kuň by měl počkat, než mu dáme pokyn, že může jít žrát. Tím, že koni nepřenecháme své jídlo, ale naopak dovolíme, že může přijít tomu našemu, zamezíme nesrovnalostem, které by později mohly vést k nežádoucímu chování koně. Tohle jsou vážení moje hmatové vousy. Někteří lidé je stříhají. A to proto, aby jsme prý vypadali lépe a nedělali jsme jim někdy na závodech nebo na výstavách ostudu. Hmatové vousy jsou pro nás velice důležitým smyslovým nástrojem. Naše oči jsou umístěny tak, že nejsme schopni vidět přímo před sebe. Také nevidíme, co se děje bezprostředně před námi anebo na zemi pod naším nosem. Avšak hmatové chloupky jsou pro nás jakýmsi extra párem očí. Pomáhají nám přijít na to, co za traveny spásáme, nebo kde je stěna před námi. Také máme dlouhé hmatové chloupky okolo očí. A to proto, aby nám pomohly zabránit nárazu do věcí. Proto my koně pociťujeme velice silně, když nám nějaký hlupák naše hmatové chloupky jen tak odstraní. Víte vůbec, kolik má takový kůň zubů? Koně mají 12 třenových zubů, 12 stoliček a 12 řezáků. Hřebci mají 4 špičáky a není výjimka, že se vyvinou také uklysem. Také můžeme najít takzvané vzácné vlčí zuby. A to jsou nedovyvinuté třenové zuby. Kolem 5. roku koně dochází k takzvané přeměně mléčného chrupu na stálý. To se stává i vám dvounožcům, že vám vypadávají mléčné zuby. Co se stoliček týče, ty nám nevypadávají. Ty nám rostou po celý život, pořád dokola se obrušují. A to rychlostí až 5 mm za rok. Věděli jste, že je pro nás nepříjemné, když nás na místo hlazení začnete poplácávat? Naše kůže je na mnoha místech mnohem citlivější než ta vaše. Cítíme i dotek malinké mouchy. Představte si, že na vaší, ještě méně citlivé kůži, než máme my, by vás někdo neustále poplácával na místě. Určitě by vám to nebylo příjemné. Lepším způsobem je nás pohladit. Většina z nás nemá ráda doteky na hlavě, či dokonce na uší. Za to doteky na spodní straně krku, prsou a kohoutku vnímáme velmi pozitivně. Každý z nás to však má rád jinak. Takzvané poplácávání neboli znecitlivování nám lidé často dělají proto, abychom nevnímali sedlo nebo případnou zátěž. Jinak není dobré poplácávat, protože si koně právě znecitlivujeme a koník nás pak nebude poslouchat, když budeme chtít, aby nám například ustoupil na co nejmenší tlak. Tak snad se vám tahleta fakta o nás líbila a pokud se chcete dozvědět zase nějaká další, tak dejte na tohleto video 3000 lajků a já vám zase nějaký povím. Tak ahoj!